Příšera z Madvilských blat. Dennis volá Tommyho. Dennis volá Tommyho. Slyšíš mě, Tommy? Já to udělám. Měl si říct, Margareta volá Tommyho. Stejně je to moje vysílačka. Margareta volá Tommyho. Haló, Tommy, kde jsi? Jsem u starého dubu a našel jsem něco hodně divného. To jsem zvědavá, co tak divného našel. Pojď, podíváme se. Podívejte se na velikost té stopy. Je to obrovské. Ty jsi nás táhnul takovou cestu, abychom zkoumali něčí stopu? Ne jen tak ledajakou stopu, Margareto. Ta patří nějaké ohromné příšeře. Příšeře? Vy jste, kluci, úplně mimo. To je určitě nějaký kráter od meteoritu. Od meteoritu? Přesně tak, chytráku. Vidíš, je to přesně tady v mém průvodci přírodou. A co to bylo? Asi jen velmi hlasitý meteorit. Ať to bylo, co chtělo, přišlo to z tohohle směru. Ne, moje odposlouchávací zařízení říká, že to přišlo odtamtud. Možná by si tvé digitální odposlouchávací zařízení mělo nechat zkontrolovat uši. Když se ti nelíbí moje zařízení a moje vysílačka, vezmu si je a jdu domů. Margareto, počkej! Nemůžeš odejít. Vážně? Proč ne? Protože když najdeme tu příšeru díky tvému zařízení, pak ty budeš slavná. Slavná? Určitě. Všichni budou mluvit jenom o tobě. Reklama by asi pomohla mé taneční kariéře. Tak jo, půjdeme po stopách vaší, vlastně mé příšery. Neflákej se, Tommy, kopej rychleji. A ty, Dennisy, dělej ty hromádky úhlednější. Místo, aby si radila, proč nám s tím kopáním nepomůžeš? Abych si ušpinila svůj z brusu nový turistický obleček, ani nápad. Konečně hotovo. Jdu natrhat nějakou trávu a materiál, abychom zakryli tu past. Když už jsme u toho, přines také něco Margaretě. To bylo moc vtipné, Dennisy. Taky si myslím. Výborně, žádná příšera této pasti neodolá. A už vůbec ne téhle, kde je zbytek sendviče. Hele, ty si určitě děláš srandu. Žádná skutečná příšera by na tak průhlednou past nenaletěla. A také nemá smysl mě strašit falešnými zvuky. Ty nejsou falešné, Margareto, ohlédni se. Nech toho, Dennisy, na ten starý trik ti nenaletí. Příšera, proč jste něco neřekli? Pomoc, zachraňte mě! Ne, Margareto! No, aspoň víme, že ta past funguje. Ano, ale chytla se do ní nesprávná příšera. Mayday, mayday, krásná mladá dívka spadla do pasti kruté bahenní příšery. Buď v klidu, Margareto. Správce obory už přece říkal, že sem jede. Neuškodí, když mu to připomeneš. Hele, koukni! Ta příšera je tam ještě! Určitě vydrží pod vodou dlouho. V to určitě doufám. Tak tady jste. Nestalo se vám nic, děti? Jsme v pohodě! Nastražili jsme past na příšeru. Ale já jsem jí uviděla první. Příšera? Jaká příšera? Tahle příšera. Výborně, gratuluji vám, děti. Našli jste ztracenou hrošici. Hrošici? Před 3 dny zmizela ze zvířecího parku. A teď víme proč. Hroší mláďátko. Oho, páni, to je paráda. Je moc roztomilé. Raději neles moc daleko, Margareto. Dennisy Mitchelly, jestli si myslíš, že mi budeš říkat, co mám dělat, tak si úplně vedle. Ah!
chyba, Margareto. Ty jsi úplně vedle. Yeah.